Ahoj kamarádi, zdravím vás z jedné ze svých rehabilitačních krátkých procházek. Já jsem na konci toho minulého videa, který bylo o knížce Alchymista, říkal, že si s tím filozofováním, s těma svýma duchovníma plkama dám na chvilku pauzu, že toho bylo na můj vkus až dost, ale pak mi přišel pod to video komentář, který mě přiměl k tomu, že jsem ten názor změnil, a ještě jednou se k tomu tématu vrátím. V tom komentáři divák psal, že knížku Alchymista četl poprvé, když mu bylo 20 let, a že tehdy to pro něj byla úplně top knížka, že ho to prostě hrozně oslovilo. A zřejmě to se dotklo prostě jeho života a že to pro ně hodně znamenalo. Vyloženě tam píše, že to byla top kniha, prostě jedna z těch nejlepších v těch 20. No a dneska po 40, když tu knížku čte, takže mu to připadá, že čte takový jako vyčpělý, stokrát opakovaný věci. Jo, a že už mu to zdaleka nedává tolik, co kdysi. A já jsem mu na to odpověděl, jo, to mi vlastně připomíná to, co já jsem zažil třeba s tím Foglarem, kdy ve 14 letech, když jsem četl ty Foglarovky, tak jsem plnil, já nevím, lovil jsem bobříky, nebo jsem si modrou pastelkou barvil tabulku modrýho života, dobrý skutky, každodenní cvičení, mytí studenou vodou a takový ty věci, které v tom modrém životě byly. Prostě, že mě to tenkrát jako nakoplo k tomu, abych nějak něco ve svém životě dělal, na něčem pracoval, a že dneska, když vezmu do ruky ty samé knížky, ty Foglarovky a čtu si to, tak že už mě to tak jako neoslovuje. Že už mi to připadá chvílema i takový jako trochu naivní čtení. Ale když jsem o tom komentáři, který mi přišel, potom ještě přemýšlel, tak jsem si uvědomil, že v tom komentáři zaznívá další prostě velká pravda. A to, že během vašeho života, pokud vy v tom životě hledáte nějaký jakoby přesah, jo, snažíte se prostě dojít k nějakému vnitřnímu poznání, něco ze sebou dělat, tak během toho života se vám vícekrát stane, že se setkáte s nějakou knihou nebo vyslechnete u někoho nějaký slova, který se vás prostě dotknou, který s váma něco udělají a který nějakým způsobem proměnějí ten váš život, jo? Postrčí vás o kousek dopředu. A většinou to bývá tak, že tohleto postrčení a takovýto nadšení, že opravdu časem tak nějak vyprchává a člověk se dostává do takových zase jako stereotypních kolejí a jako by se potřeboval setkat s něčím dalším, s něčím novým, co by ho zase na chvilku jako probudilo, otevřelo mu oči a zase s ním jako provedlo takovej ten malej vnitřní zázrak. A já jsem si uvědomil, protože jsem na tom světě už přeci jenom víc jak 50 let, že za ten můj život takovejhlech setkání s něčím, co se mě nějakým způsobem dotklo, co mě nakoplo, co mě nadchlo, tak už bylo prostě spousta. A že většinou jsou to opravdu jako v podstatě obyčejné věci, které musí přijít v ten správný okamžik, aby se vás dotkli, aby vás oslovili, protože když je čtete ve špatnou dobu, tak to s váma prostě nic neudělá. Když si vezmete
třeba takový 4 dohody, který popularizoval skvělým způsobem u nás herec Jaroslav Dušek, tak to jsou úplně jako jednoduché věci. Jo, 4 dohody. První dohoda. Nehřešte slovem. Druhá dohoda. Neberte si nic osobně. Třetí dohoda. Nevytvářejte si žádný domněnky. A čtvrtá dohoda. Všechno, co děláte, dělejte, jak nejlíp umíte. Triviální, jednoduché věci. Ale pokud se s těmhle těma pravdama setkáte ve správnou chvíli, na správném místě a ve správném podání, třeba od toho Jardy Duška, tak se to může prostě toho vašeho nitra dotknout a může to s váma něco skvělého udělat. A jak říkám, pak uteče třeba nějaká doba a vy zjistíte, že ty věci, z kterých jste byl původně nadšený, takže tak jakoby, jak on tam psal ten čtenář, že to vyčpělo, takže to ztrácí tu svoji vůni pro vás a že potřebujete nějaký další nakopnutí. Ale tím, že právě já mám za sebou už několik desetiletí života, tak mi to pomáhá v tom, že jsem si uvědomil, že vlastně vždycky vás to vrací k tomu samému, k těm nejobyčejnějším věcem, k tomu, že je fajn, když v sobě najdete laskavost k druhým lidem, že je skvělý, když přijímáte život takový, jaký je, prostě se vším dobrým i se vším špatným. Když se dokážete radovat z maličkostí, být vděčný za přírodu kolem vás, za přátelé, prostě za rodinu. Jo. Úplně říkám vlastně obyčejné věci. A pak si člověk jako uvědomí, že vlastně ani nemá nějak moc smyslu se za něčím pachtit, za nějakým novým duchovním poznáním, za nějakýma novejma, úžasnýma spirituálníma prožitkama, protože když se ohlídnu nazpátek, tak všechny ty prožitky vlastně mluví o tom samém, o tomhle tom obyčejným, prostým prožívání toho všedního, jednoduchého života, který, když to dobře dopadne, tak začnete prožívat jako posvátný, jo? Ty okamžiky prostě, jakýkoliv, jakoukoliv vaší činnost, jednoduchou, myjete nádobí, procházíte se po lese, jste někde s přáteli, posloucháte hudbu, jo? Obyčejné věci, které ale, když se člověk naučí vnímat správným způsobem, tak se pro něj stávají jako posvátnou cestou v tom jeho životě, která ho naplňuje a proměňuje. A nikde v žádném učení, u žádného duchovního mistra nakonec vlastně nenajdete nic jiného. Vždycky vás to přivede zpátky k tomuhle tomu prostému základu. Takže to jsem si uvědomil, no já jsem si to uvědomil už předtím, ale znova jsem si to uvědomil při čtení toho komentáře, takže za něj moc děkuju, protože přesně takhle to je. Ty obyčejné věci jsou vlastně v našem životě to nejpodstatnější, ale my na to někdy v tom schonu, v tom každodenním stresu, v tom životním stereotypu tak jako zapomínáme a zdá se nám, že ty věci kolem nás ztrácejí vůni a přitom všechno to, co hledáte, tak máte pořád na dosah ruky vedle sebe.
Takže to by bylo pro dnešek všechno z mýho rozumování a uvidíme se zase třeba někdy u nějakého dalšího videa. Ahoj. Až začneš vnímat čas a prohlédneš hru světel, co žou. Jako dřív zajdi spočítat si hvězdy, pořád tu jsou. Až tvůj spánek dříve klidný, jako lehké dýrko odnese zvon. Až tě unaví písně, zastav se a poslouchej zvon. Zvoní ti stůl. Čekej, začni tím, co je prosté a blízké. Vyjdi do polí a chvísek a poslouchej, co zpívá ti zvon. Zvoní ti stůj, začni teď. Nečekej, až stane se zázrak. Vyjdi do polí a chvísek a poslouchej, co zpívá ti zvon. Přetav si v kov. Zvoní ti stůj, nečekej. Začni tím, co je prosté a blízké. Vyjdi do polí a chvíli sed a poslouchej, co zpívá ti zvon. Zvoní ti stůj, začni teď. Nečekej, až stane se zázrak. Vyjdi do polí a chvíli sed a poslouchej, co zpívá ti zvon.